Jmenuji se Diego. Já... Mě nezajímá, kdo jsi. Právě jsi sem přišel. Já se starám o nováčky a to je pro tebe zatím vše. Jestli máš v plánu zůstat chvíli naživu, měl bys mě vyslechnout. Samozřejmě ti ale nebudu rozmlouvat volbu vlastní smrti. Mám dopis myslíš? Pro velkého mága ohně. Opravdu? Dal mi ho mág, než mě sem hodili. Máš štěstí, že já už svůj obličej v blízkosti mágu nemůžu ukazovat. Každý jiný by ti pro něco takového podřízl hrdlo. Víš, mágové platí kurýrům opravdu štědře a většina lidí tady nemá nic. Být na tvém místě, tak jsem sticha, než někoho z mágů potkám. Ale vzhledem k tvé situaci k tomu nejspíš nedojde. Proč ne? Mágové sídlí na hradě ve starém táboře. A jen Gomezovi lidé mají na ten hrad přístup. Co tu děláš? Zajišťuju, že se nikdo nedostane k místu výměny. Obzvlášť nikdo z těch hrdlořezů z nového tábora. Ty jsi ten nováček, kterýho jsem dneska hodili, že jo? To jsem já. Tak by si měl dát bacha na lidi z nového tábora. Já pracuji pro starý tábor, tak jako ostatní, který jsi viděl na místě výměny. Předpokládám, že jsi mluvil s Diegem. Ano, mluvil. Výborně, tak víš, jak to tu chodí. Když je tady starý tábor, prostě následuj stezku, která tě sem dovedla. Ale můžeš to sehnat levně, v našem novém táboře, pokud znáš ty správně. Kam si myslíš, že jdeš? Do tábora. Nepřišel jsi dělat potíže, že ne? Jasně, že jo. Chystám se tu postavit celému táboru. Hele, ten chlap je vtipnej, ale já nemám rád vtipný lidi.